Jděte do toho. Začněte podnikat v parním čištění od nuly. Se vším vám pomůžeme. To technologii lze použít pro širokou škálu aplikací. Pro čištění exteriéru a interiéru automobilů a všech druhů vozidel. Čištění stroje na místě bez demontáže v průmyslu. Pára čistí v kuchyních a díky teplotě dezinfikuje. Ale můžete také čistit sochy, náhrobní kameny a pára je vynikající pro čištění složitých povrchů, jako jsou kovaná zábradlí a brány. Můžete odstranit nečistoty z dětských hřišť, autobusových zastávek. Nebo poskytovat služby čištění nákupních vozíků. S profesionálním parním čističem Optima Steamer můžete založit mobilní automyčku nebo úklidovou firmu, anebo rozšířit své služby s nejmenšími investicemi, nejmenším množstvím papírování a nejrychlejším způsobem. Zajímavé? Chcete se dozvědět více? Kontaktujte nás. www.dokonale-ciste.com